Buenos días amigos, zdraví vás jinde, dneska jsme tu u Call of Duty Modern Warfare 3. Co je jinýho je, že mám nový počítač, díky kterému to taky můžu natáčet. Takže brhneme se na to, mám tady UMPčko, Scorpion, Sling of Hand, Assassins, Stalker, supportní to, co si to asi trochu změním, Killstream, asi Assault. Vybereme si to asi. To myslu. A ten helikopter. Když... Takhle to bude. Když tady bych pak mohl i třeba... Já nevím. Já bych si třeba... No, to je... Dobrý, tak takhle. Nebo i když... No. No, to je vlastně to základní. To je už to základní. Takže... Dobrá. Já se dneska moc necítím. Vidím, jak dám se tady supporta. Já si ještě trochu stíším zvuky. Options, audio... Takhle. Bo ještě víc to stíším. Já nevím, jak to bude slyšet v tom videu. Ještě. Takhle. Tak play. Dáme si na Intended Match. Takže tam se nazbírá dost bodů. A jinak ještě jdu se mnou teda kamoš, pozdrav. Čau. Teďka teda s náma nehraje, on ještě nemá MV3. Nevím, jestli vůbec budeš mít? Jo, budu. Tak fajn. Tak, začínáme teda ve čtvrt přibližně, což znamená tak do těch půl až sedm. Tak, Everything Connection, moje nejméně oblíbená mapa, no, zrovna perfektní. Proč ne? A ještě Evasion Connection. Snad se to načte. Já se teda ještě napiju, když mám ještě čas. Ano. Už. Už to. Fajčí. Team Deathmatch. Takže mám to na ultra detaily, která extra detaily víc je. Takže krásná zlatá barva. Nejspíš bude mi video i v HD rozlišení. Snažil jsem se trochu stěšit, už jsem to tady jednou natáčel, ale kvůli nahlásku to má, tak jsem to radši udělal znova. Protože to by mi tam ani moc nebylo moc slyšet. Právě. Víte, proč já nemám rád tohle mapu? Protože je hrozně zakempená, teda podle mě. Ježíš, tak to je, tomu se říká právě úplně sniper noob. Já jste se kam mohli podívat na, jak mě zabil. Má Dragunova. A střílí s ním jako automatickou pistolí a ještě zblízka. A ještě má, to, hele, píšte mi někdo čemu zdarec. Takže jako... Já jim tady napíšu, pokud vám to nevadí. To... Je ten... Nevím, jestli mě nějak znají, ale myslím, že ne, nejsem moc známý. Což myslím, že... Může víc lidí znát, já nejsem známý, takže to nikdo nezná, že nejsem známý. Ano. Jinak budu rád za každý lajky, za každý komentáře. Já nemám ani psát, fuck. Dobrý. Nice. Běž. Tam dám ty kvalitní dvěřky se mnou. Kolonel trojka. Nice, nejkud nějak jde. Taky docela easy killy. Hej, ještě jsem se chtěl zabít. Enemy care package incoming.
Bum ho. Bum ho, Blade. Ale teďka jsem si možná mohl i na to asi ukrátit, to ne. První, tak v pohodě. Zatím třeba najednou co víte. Ale já jsem tím, nevím jestli to jsou nebo nebo jsem štěstí. Tak jo, dobrý, tak jo. Come on. Enemy care package incoming. Stealth attempts. Принято. Бомбы сброшены. Myslíte, že máte jako... Enemy age 6 over 1. Moc zlé Overwatch inbound. Co to vůbec je? Rukovný pucket. Ničil nám naše. Jenom flash. Tady někdo bude, tady někdo bude. Tak. Bring it. Your escort airdrop is standing by. Si dotočil, jo? Ještě, to furt točím. Au! Your escort airdrop is standing by. Escort airdrop on the way! We've lost the lead! Tak to on z toho jsem si lepšího nepřátel nebo třeba prostě úplně boží. A vybral jsem si ten nejhorší, který mohl. A na závěr to máte bude asi, jak se rozděluje. Nějaký výbor, nebo já nevím, co to je.
to já hraju na tom automata, která já buď omlouvám, nebo jsem teda rád taky částí. Že vlastně... Tady jsem se docela soustředil hodně, protože to vypadalo možná i na, kdo říká, možná by mohl fejt, ale já tady ukázal, ten, ale já to nevyšlo. Jako by natočil. To píše to, že jsem tady musím zúčit, tak jako uvidí podle videa, no. Nebo jestli se to už budeš koukat, tak uvidí podle videa. Your work is appreciated. Well done. Takže i tomu druhému povedlo. Tak fajn, počítám, že bude však ještě jedna hra. 38 k 10. Dobrý, docela. Výborně, výborně. Děláme se, tu máme novýho. Kill and hate on them. To je dobrý. To se mi líbí. Tak fajn. Jsou tu furt. Nejsou tu furt, dobrá. Já se podívám takhle. Dobře, tak nic. Tak, určitě tam ten battleleg, co jinýho teda. Bych jsme dal. Tady moc, jestli Daventurn nebo Botlek, to už je docela jedno. Jedna horší než druhá. Dobře, dobře, dobře. Nebudu to nějak tady. No, a dám si teda takhle. Nebo bys možná taky specialist, co? Ne, to bych si musel připravit dopředu, to možná nejde. Ježíš, já jsem s tím XXX, pane bože, to je takový šašek. Pokud se, nevím, to asi nebude Čech, ale stejně. Je to hrozný debil. No, jako nechci odsuzovat, ale jako když používá Dragunova a až to s ním neumí, tak to fakt jako není normální. Takže synchronizing game seating. Seating up game. Ano. Že jsem si asi dal to aspoň tu predy to myslí. Ne. Ze strany. Fuck. Enemy UAV identified. Ale ne, já jsem zhrá v tom týmu, kde jsou týmy bolé. Takže jak vidíte. Je to. Je. Vešený. Dostane. Já tady. Spintoval. Jsem nevěděl, jestli to jde vůbec. To je moje chyba. Já byl bám. Tak rozdíloval se tady, jo? Naštěstí ne, jde v boji. Tady jsme
middle. I used to hate you. Watch our six. Enemy UAV spotted. Tam už je ne. Já se neradíš. Predator is ready for launch. A proč tohle je to teda nikdo nezabíjí? Mohu se prosím zeptat. Jo. Já byli s nějaký prostě rádový machy. Co to? Ten písnivej který jako nevím. Já ho nemám rád. Enemy UAV identified. Enemy UAV identified. UAV online. Proč já tohle teda nemá ani rychle? Spoustu otázek a málo odpovědí. To je určitě užitečný. Ten je dobrý. Dobrý ten strašek. Nevím, jak to nemohli vidět. Ale to snad je. Nevím. Ale ne. Musím nechat jeho samozřejmě. Ale já nejsem tak dobrý. Což je sere. No, jsme prohráli. To jsem druhý kolo neskončil tak dobře jako to první. Ale asi jsem psal, jestli jsem někde tak skončil, vidět, že pro jsem, že ještě někdy jak vám se daří, že se to je podle hráčů. Abych ten video už ukončil, určitě právě to docela dlouhý, dost. Bude to nejspíš teda v HD. A já teda doufám, že ještě teďka někdy brzy si udělám další video, bude možná i z jiný hry, ale že se teda uvidí. Já se teda zatím s vámi loučím, pokud se mi video líbilo, olajkujte ho, dejte mi odběr, komentář to nechte, nevím, nějaký pozitivní budu rád, ale pokud něco mi chcete vytknout, něco jako, abych prostě něco zmínil, napište mi to taky a se pokusím podle toho zařídit. A s tím se s vámi loučím a buenos días, amigos.